Partnery pořadu jsou Pražská energetika a skupina ČES. Celkové číslo světových prodejů aut do zásuvky je vždy se zpožděním, protože je potřeba sečíst hodně dat. Zveřejněny tedy byly výsledky teprve za květen a prvních 5 měsíců letošního roku. Nikoho asi nepřekvapí, že nejprodávanější je Tesla Model 3, které se prodalo více než 4x tolik kusů než druhého Renaultu Zoe. Nejprodávanějším plug-in hybridem je pak BMW 530e. Celkově se na celém světě prodalo 718 tisíc aut do zásuvky. Tesla ale neslaví jen úspěchy a občas se i něco nepovede. Jednomu majiteli upadl u nového vozu zadní nárazník po průjezdu velkou louží a ironií je, že to zdokumentoval nedávno spuštěnou funkcí, která umožňuje zaznamenat video z jízdy i pomocí zadní kamery. Když už jsem zmínil značku BMW, tak ta představila nový elektrický crossover iX3, který příjemně překvapil hodnotami spotřeby a dojezdu, ale trochu zklamání je, že nabídne pouze pohon zadních kol a nikoli všech čtyř, který BMW nazývá xDrive. Naproti tomu již zmíněná Tesla trochu zklamala tím, že u svého crossoveru model Y naopak nenabídne nejlevnější verzi pouze s jedním motorem a tedy pohonem jen zadních kol. To znamená, že na rozdíl od BMW bude nabízet pouze pohon všech kol. Možná jako kompenzaci alespoň zlevnila verzi Long Range All-Wheel Drive o $3000. Ze Spojených států se přesuneme do Japonska, protože taktéž nově představený Nissan Ariya, který se také řadí do kategorie SUV nebo crossoverů, nabídne obojí. Pohon předních kol i verzi se dvěma motory, tedy pohonem všech kol. Z dalekého Japonska se vrátíme do střední Evropy, protože domácí Škodovka pilně testuje elektromobil Enyaq, který také bude konkurovat zmíněným crossoverům. Ten byl spatřen v Alpách a samozřejmě s maskováním. Zaujal ale tažným zařízením a přívěsným vozíkem, což je dobrý signál, že pravděpodobně bude moci tahat i přívěs. Zároveň Škodovka začala prodávat plug-in hybridní Octavii, kterou můžete koupit už za 807 000 korun. Kromě toho nově nabízí i mild hybrid a verzi na CNG.